Já myslím, že to, že jsem byl, nebo jsem ještě 27 let u hasičů, tak v té práci tiskovým mluvčím mi to neskutečně pomáhá, protože vím, o čem mluvím, vím, kde se mám případně doptat, dokážu okamžitě reagovat. Před těmi, dejme tomu 23 lety, jsem založil vlastně web požáry.cz, protože ta komunikace hasiči směrem k veřejnosti, tak si myslím, že byla špatná, tak jsem chtěl s kolegy udělat takovej mediální hub, kde by vlastně lidi získávali veškeré informace, a to mi možná pomohlo vidět to i z té druhé strany, nejenom z té strany hasiče, ale vidět to i z té strany jakoby novináře, a pomáhá mi to v tom nastavit ten systém toho tiskového mluvčího u hasičů tak, aby byli novináři i ta veřejnost spokojená. Ten titul mluvčí roku mě umožnil u mých nadřízených, u mých šéfů de facto tolik neobhajovat tu svoji práci, kterou jsem před 2,5 lety začal, tu pozitivní komunikaci, a dalo mi to trošku vítr do plachet, a i ti, řekl bych, největší negativisti uznali, že to asi dělám dobře a že ten styl, který jsme nastolili, takže jde správným směrem. Já doufám, že to inspirací bylo, protože už se rozjeli Twittery u ostatních krajů, kolegů u hasičů, a prosili mě a žádali mě, jestli bych jim nepomohl třeba rozjet sociální sítě a tu pozitivní komunikaci. Ty informace, které my tam dáváme a které tam plynou, tak jsou rychlé, přesný, jsou v ten správný čas, to znamená de facto hned po té události, co se děje, a mě to pomáhá v tom, že to eliminuje to volání, to zpětné volání, to dotazování. Novináři tam prostě najdou všechno, co potřebují. Ten Twitter hodně ulehčil práci mě, ale řekl bych, že i novinářům. Mě ulehčil v tom, že novináři vlastně se nemusí doptávat tak často, všechny informace mají přehledně tam, je tam dodržena taková ta časová kontinuita, to znamená, že jsou tam ty informace rychlý, přesný, dokážu tam dát i fotky, videa. Novináři čerpají, řekl bych, z Twitteru 80% těch informací, nicméně pořád u mě zůstává ten nástroj i tisková zpráva, protože ty informace jsou tam obsáhlejší, můžu poslat víc fotografií, můžu poslat video, takže tisková zpráva u mě jako u tiskových mluvčích hasičů stále zůstává. Já potřebuju takové ty základní věci, jako je dobrý mobilní telefon, neomezený, rychlý internetový připojení, dobrý počítač, protože já tu práci potřebuji dělat online, ať jsem kde jsem. Potřebuju mít podporu i z našeho operačního střediska, získat rychle informace a dostat je ven mezi novináře a mezi lidi. Co by mi hodně pomohlo, tak to je obrazový materiál, protože ta práce se samozřejmě dobře prodává v úvozovkách tím, že máte obrazový materiál, video, fotky, zvlášť u hasičů. Takže já potřebuju fotografii, potřebuju obrazovou podporu, a tady se hodí buď podpora přímo těch hasičů, aby měli vybavení na to mi udělat fotografii a video, anebo člověka, který by vlastně fotil a točil videa ze zásahu. Denně u pražských hasičů máme zhruba 3 až 6 událostí, které zajímají média a veřejnost. Nicméně jsou období, kdy se taky nic neděje, takže máme připravená témata ze zákulisí, z požární prevence a z těch dalších činností, které u hasičů děláme. Jedu prakticky non-stop, když se něco děje, tak mě operační středisko normálně zbudí. Nicméně, když si potřebuju odpočinout, když potřebuju volno, tak mám záskok kolegyni Kateřinu Suchanskou, která mě vlastně zastoupí a dělá úplně to samý a úplně stejně jako já.
A myslím, že to je jedna z nejdůležitějších věcí, mít šéfa, který chápe, že potřebuješ nastavit nějaké procesy a podmínky. Takže volná pracovní doba, protože jedu 24 hodin, ve chvíli, kdy pracuju ve 3 ráno, v 5 ráno u nějakého požáru, tak asi po mně nemůže nikdo chtít, abych nastoupil druhý den zase do práce. Takže to je potřeba si nastavit a pokud máte dobrýho šéfa a ten to chápe, tak to jde i ve státní správě, ale jde to těžce, protože jsou tady určitý pravidla, které se prostě musí dodržovat. Pro nás, pro hasiče, to bylo něco nového jako pro celou republiku. Jsme měli dokonce 31 nakažených hasičů, takže jsme museli trošičku tu komunikaci tímto směrem upravit. Je to asi náročné v tom, že to nejsou takové ty klasické věci, které jsem zvyklý komunikovat, zásahy, požární prevence, je to prostě něco nového. Pak karanténa, tak mě to asi dalo hodně v tom, že jsem dokázal, já už jsem to věděl, ale dokázal jsem vedení a kolegům ukázat, že se dá pracovat de facto odkudkoliv z domova. Pokud máte ty technologie, pokud máte rychlé připojení, tak můžete pracovat prakticky odkudkoliv a non-stop 24 hodin denně. Takový ty základy úspěchu tiskového mluvčího nejenom ve státní správě, myslím, že by měly být přátelská pozitivní komunikace i s novinářema, i s veřejností, nebát se sociálních sítí, zvedat telefony, rychle odpovídat na dotazy. Mluvčí ze státní správy by si možná mohli vzít příklad od kolegů ze soukromého sektoru, neměli by se brát tak vážně a měli by pozitivně komunikovat.